Takže ahoj lidi, dneska to bude unboxing a dostala jsem takovouhle krásnou sadu, takže si půjdeme společně rozbalit. Ano, je to anglická plnokrevnice. Tuhle sadu jsem teda dostala od táty, on byl někde nejvá, už ne. A máme ji venku. Já to byl teda pryč. To se dní ve Švédsku byl. A teda jsme pracovali a dostali jsme toto. Takže první to byla taková krásná tečka s vodítkem. Teď tu máme jablíčka, které nejdou vyloupnout. Kromě tyto pamlsky. Ostři se. Jo, jedna tam takový krásný koníček. Teď to taky já. Tak to až asi nakonec, tak tohle to koníka. Opravdu úžasný, je strašně lepší. A je... z Číny. Krásný. To jsem teda chtěla strašně dlouho. Vlastně od té doby pošlej. Jsou venku. Takže takovýhle jabka. To by byl takhle unboxing. Chci vám říct, že se tím nechci vychloubat. Ale já... klidně mi pište jména pro toho koně. Takže děkuji, že jste sledovali toto video a zatím pa!